Šel bych si teda už koupit tady tu včelu za těch 800 robuxů. Čo se děje, vidíte u dalšího videa a dneska tu máme další video z Robloxu. No a dneska tu máme další video z minihry, která nese název Bee Swarm Simulator. A je to už druhý díl tady z těch včelánoc, co nám tady v Bee Swarmu probíhají. Takže dneska si půjdeme zase splnit nějaké další včelánoční questy. Plus si půjdeme už konečně koupit takovej ten květináč, co máme tam nahoře v tom novém obchodě. A taky, jelikož předchozí video tady ze včelánoc mělo celkem velký úspěch, tak si dneska, jak jsem sliboval, půjdeme koupit tady ten balíček tady s tou novou včelou. Já se to radši ani nebudu pokoušet vystavovat, protože bych to zase nějak zkomolil, takže všichni víme, jakou včelu myslím. A jo, já si myslím, že už to teda nemusím dál okecávat. Pokud se vám tady to video bude líbit, tak určitě budu rád, pokud mu zase opět dáte like, protože jo, mě to potom zase dává motivaci k tomu tyhle ty videa natáčet častějiš. A jo, od minula jsem tady teda splnil pár questů, ale není toho zase tolik. A teda, máme tady další quest od toho Bíbera. A to je ten, že musíme teda ještě otevřít dva ty vánoční boxy, neboli dva ty dárky, takže to otevřeme tady ty první dva, protože teďka mám splněny 4 questy od těch různých medvědů, myslím, takže můžu otevřít tady ten za ty 3. Super, super. Pak se podíváme, co jsem tam dostal, nebo můžeme rovnou. 10 jellybeanů, 10 gumdropů, 2 gingerbread bearové, 3 red a 3 blue extrakty, 1 pink balloon a 10 snowflakeů. OK, zajímavé. A tady v tomhle tom nám padne co? Nice. Zase další gingerbread bearové, ty se hodí vždycky červený balónek. A potom 3 paper plantry, jo. Takže 3 ty květináče, pak nějaký royal jelly, červený balón. To jaký je rozdíl mezi růžovým a červeným balónem? Je tam nějaký rozdíl? Ten teda do sebe může nabrat 5x naší kapacitu, vlastně našeho backpacku, což je nice a nejlíp funguje s červenýma kytkama. Dobrá, dobrá, takže modrý balón bude asi to samý, jenom prostě bude fungovat líp s těma modrýma kytkama. Dobrá, ale my teda si můžeme jít tady vyzvednout teda od toho Bíbera tu odměnu. Nice, a máme další dárek, super, super. Tentokrát si teda už budu dávat bacha, abych ho zase nikomu omylem nedal. A jo, jako můžete mi schválně do komentářů napsat, komu ten dárek mám dát, protože podle mě je to asi celkem jedno, ale pokud máte nějaké nápady, třeba který ten medvěd mi dá nejlepší boosty, tak mi to určitě napište dolů do komentářů. Samozřejmě nejlepší komentáře, jako vždy dostanou srdíčko. A jo, tady od toho Polar Beara máme nějaký quest splněný, ale to máme ten klasický, myslím. Ne, my jsme si, jo, dobrý, já jsem si ho akorát zapomněl vyzvednout další quest, dobrá, nevadí, ale můžeme tady od něho splnit rovnou další ten vánoční? Ne, nemůžeme. Tady potřebujeme další tokeny z těch plantrů, takže to bohužel nemůžeme, ale co můžeme, tak je splnit quest od Science Beara, jelikož tam nám chybí už akorát použít poslední mikrokonverter, což asi můžu použít, těch mám fakt hromadu a fakt je nevyužívám, tyjo, a dokonce jsem teďka Science Bear, to je celkem zajímavá náhoda, ale jdem teda rovnou za ním, neukazuje mi to tady u něho vykřičník, dobrá, asi nějaký bug, super, takže už teda máme aktivní tady tyhle ty světýlka, ty jsou zase stejný jak ten minulý rok a jo, jako ta odměna není špatná, ticket plantry se určitě hodí, protože ticket plantry pak budeme potřebovat na tady tyhle ty dva questy, protože jakmile nám ta rostlinka v tom ticket plantru vyroste, my vlastně sklidíme, tak to má 100% šanci na to, že to spavne ty puff shroomy. Ty potom právě potřebujeme do tady těch dvou questů, takže ty ticket plantry budou asi v celku důležitý. Tak, v dalším questu máme pozbírat 100 000 white pollenů, pozbírat 100 sněhových vloček, aha. A koupit si 4 itemy. Dobrá, a přivolat a porazit Snowbeara level 5, to dobré. Takže na to bych se teda asi teďka rovnou vrhnul. Tak, ale ještě předtím bych si teda tady šel do toho blendru.
vyzvednout to, co jsem si tady dal craftit, jelikož jsem si tady dal craftit ten hard box, asi něco jako tvrdý vosk, by se to dalo přeložit, tvrdý vosk, hard box, pravděpodobně, a ten potřebujeme právě tady na ten květináč, protože jo, jako můžeme si vycraftit tady ten úplně nejlevnější, ale jo, ten není nic moc. Pak i na tady tenhle jsem měl suroviny, ale já jsem si řekl, že když už, tak už si koupíme rovnou tady tenhle za těch 50 milionů. Pak tady máme teda tady tenhle za těch 750 milionů, ale na to už potřebujeme nějaký další ty vosky, takže řekl bych, že asi zůstaneme u tady tohle z toho, to bude asi nejlepší. Tak, a když ho teda tady někde položíme, ono to je asi v celku jedno, nebo ho položíme tam, kde budeme teďka nejvíc farmit, takže můžeme ho položit třeba tady na ten Spiderfield, to je asi v celku teďka jedno, tak dáme ho teda sem. Tak, nice, takže nám to tady teda hezky vyroste, super, super, super. A když teda máme tady tohle z toho, tak už teda můžeme tady přivolat toho sněhovýho medvěda. A jo, dobrý, zatím to je level 5, takže ten by měl být totálně v pohodě. Ten by neměl být nějak extrémně složitý. Tak, nice, sněhový vločky z něho se samozřejmě vždycky hodí. Jo, takže pokud to vidím správně, tak když nám to tam roste a přiletí k tomu ta včela a se sbírá z toho ten pil, tak je to jakoby ten nektar, který tady potřebujeme do těch questů, OK. Takže pokud chceme jakoby jednu hodinu, tak stačí, když to tady necháme hodinu stát, pak tomu přijdem, necháme to ty včely se sbírat a měli bychom to mít splněný, OK. Jo, super, padají nám tady zase ty světýlka, to je nice. Světýlka jsou určitě super, protože ty když tady třeba sbíráme ten pil, tak ty nám převedou nějaký pil, co máme v backpacku na med. Což je jako rozhodně nice, protože nemusíme tak často se vracet do toho úlu. Tak další část questu je, že si musíme koupit další dvě věci z tady tohohle z toho katalogu, OK. Takže co je takový nejlevnější? No, vidím to tak, že bych koupil asi glitter. Ten je takovej nejlevnější, kolik toho máme? 442 vloček, ty krása, no. Já už tady mám ty dva koupeny, protože jsem je potřeboval do toho předchozího questu. Jo, ale teda, jestli to chápu správně, tak my můžeme těch plantrů mít aktivovaných víc v jednu chvíli. Je to tak, nebo se pletu? To bych se mě teďka vyzkoušel, jo, protože třeba zkusíme koupit ten nejhorší, tak mě zajímá, jestli můžeme položit oba dva, protože to potom... Jo, ten si už teda po druhé koupit nemůžem, dobře, ale když teda vycraftíme tady toto, a i tady toto, ať máme teda všechno, tak můžeme položit všechny zaraz? Je to tak? Aha, takže na tadyhle ten field nemůžem, ale když půjdem sem, tak tady můžem, OK, jasný, jasný. Takže my jich můžeme mít víc zaraz, ale můžeme mít jenom jeden na ten jeden field, OK, dobrá, dobrá. To je zajímavé zjištění. Takže teda ještě mám ten candy planter a ten si teda dám třeba takhle sem. I když jako nevím, jestli je to úplně efektivní, protože vy tím, že sbíráte ten pil na tom daném fieldu, tak jakoby zrychlujete ten růst té rostlinky. Ale je pravda, že na ty questy, jako je třeba tady ten od toho polarbeara, kde potřebujeme 25 těch tokenů z toho, to asi bude celku hodit. Takže bych klidně koupil i tady tenhle ten Pistive Planter, protože ten vypadá v celku zajímavě a chtěl bych si ho vyzkoušet. A není zas tak drahej, takže... Proč ne? A Ticket Planter, jo nevím no. Není tady ještě něco levnějšího. Výborně, takže tady tohle to teda máme. No, porazil jsem všechny cípáky, co na té mapě byly. A mám jich teda jenom 46. To no nevadí, to když tak splníme potom. Uběhla asi hodinka, co jsem tady teďka hrál. A jak můžete vidět, tak jsem teda splnil tady tenhle ten quest o toho Bíbera, takže jo, můžeme si teda vyzvednout tu odměnu. Zabralo to teda přibližně něco kolem té hodinky, protože jsem tam musel čekat, až nám vyroste tam to. A OK, jdem si teda rovnou vyzvednout ten další quest. A OK, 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 jo.
A zrovna tady máme ty pavšrumy, které se nám tady zrovna spawnuly, takže jo, to je celkem nice. Tak, jo, ale to je teda hodně vysoký level, level 9, jo. No, no, není to asi takovej level, pořád se to dá, ale jako, jo, level 10 už. No, to už možná chvilku zabere, ale na tady ten quest by nám to snad mělo stačit. A jo, pak si ještě potřebujeme dvakrát vyzvednout ty gingerbread berry z toho perníkového domku, takže to asi já nechám už na příště, protože další dvě hodiny se mi tady fakt teďka už čekat nechce, takže to ještě buď splním v offscreenu, nebo v některým z dalších videí. To tady ty houby, no, ty kráso, tady to má 3 miliony. Tak, aspoň tady tuhle to bych chtěl ještě vytěžit. Takže ten quest s těma pavšrůmama už teda máme hotovej, to je super. Tak, a o toho polarbeara teda ještě máme ten quest, že máme vzít 25 tokenů z těch plantrů. Tak mě zajímá, jestli když to vezmu takhle, když to není vyrostlý, tak si z toho něco dostanu. A jo, to je, co jsem z toho dostal, výborně. Protože já jsem to chtěl stejně sebrat, páč... Tady chci dát ten Fistive Planter, který jsem si koupil. Takže ten tady takhle dáme, protože my můžeme mít v jednu chvíli bohužel jenom 3, pokud jsem se na to díval správně. Ale výhoda je, že když si ty plantry vlastně sem položíte a odpojíte se a potom se připojíte, tak vám tady vlastně jakoby zůstanou uloženy. Že je potom vlastně nemusíte pokládat znova, takže si je můžete klidně položit a... potom se třeba odpojit a potom vlastně pokračovat a oni vám tady vlastně zůstanou. Takže jo, to je jenom tak pro informaci, kdyby to třeba náhodou někdo nevěděl, protože já jsem to zjistil až teprve teď. Tak, přemýšlím, jestli to mám teda brát a doufat, že mi to vystačí, jako asi ne, asi to nechám vyrůst. Asi to nechám vyrůst a tenhle ten quest si když tak potom vyzvedneme v tom dalším videu. To asi už dneska nebudu nějak úplně protahovat, aby tady to video zase nemělo 20 minut, tak jako to předchozí. Chtěl bych to dneska udělat trošičku kratší. Šel bych si teda už koupit tady tu včelu za těch 800 robuxů, protože jo, říkal jsem, že pokud tam dáme 222 lajků, tak si tu včelu půjdu koupit. Ty lajky tam určitě byly, bylo tam určitě ještě víc než těch 222, takže za to vám samozřejmě děkuju. No a jo, my teda můžeme jít na to, jdeme si to teda koupit a oh, nice, nice, nice. A jo, už jako furt to tady máme, ale už na to nemůžu kliknout. OK, zajímavý, zajímavý. Tak, co jsme teda všechno dostali? Dostali jsme teda to vajíčko té včely, 250 tiketů, 25 lepida, 25 blue extraktů, 10 těch fialových poušnů, 5 červených balónů, 5 bílých a 5 černých. Ty černy dělají co? Oh, takže ty černy jsou jakoby asi úplně nejlepší, protože ty 5 minut lítají nad tím fieldem, můžou do sebe nabrat až 25krát tu naši kapacitu, co máme v tom backpacku, a vlastně ten poulen násobí 4krát, takže ty černy balony jsou teda jako dosti dobrý, ale přemýšlím teda místo, jaké včely tady tuhle tu dám, protože ty krásno, no, jako přemýšlím, ale asi to dám místo Demon Bee. Protože Demon Bee mám 4 a i když je Demon Bee podle mě jedna z nejlepších včel, taková nejvíc univerzální, tak stejně jako 4 asi úplně nepotřebuju. Takže jo, dám to asi místo tamté. Nice. Máme ju teda. Máme ju, můžeme se schválně podívat, co nám dává. Oh, ty krásu, když bude gifted, tak nám dává 1,2x kapacitu. No, tyjo, tak jestli si tady koupím Star Treat, tak už asi vím, komu ju dám, tyjo. Jo, takže potom dělá Blue Bomb Plus, jasně, tak to je třeba takový to, co dělá, myslím, že Diamond Bee to taky dělá, pokud se napletu. Ne, Diamond Bee ne, Ninja Bee to dělá a jo. A pak tady má vlastně různé ability k těm balónům a vypadá to, že tady abilita potom jenom když je gifted, takže jo. Určitě, jakmile si koupím ten Started, tak určitě ju potom gifted uděláme, ale... ještě bych tady dneska rád vyzkoušel minimálně ten bílej balónek, protože mě fakt zajímá, jako jak to bude fungovat, no. Takže můžeme tady zkusit jeden položit schválně. Tak, vleze se do něho 227 milionů. OK, no. Tak to je dost. Oh, a spavla se nám tady ta rare puff shroom, tyjo. Jako je celkem škoda, že se nám nespavla třeba... Yes, tady máme, kámo, to potřebuju. A já ho nestínu se sbírat. Potřebuje 2 miliony, tyjo. To je hrozně moc. A to je škoda. Počkat, ještě
ještě tady bychom teoreticky nemohli mít. Yes, tady je taky. Tady je taky, tady je taky. Ale tady je level 11, to je hrozně moc. Proč tolik, tyjo? Proč tolik? Tomu to zrovna potřebuju do toho questu, no, ale prostě level 11, to je jako, to je hrozně moc. Jo, takže ten balonek tady prostě bude poletovat a všechno se naplní, tak teda potom asi poletí tomu mýmu úlu. Tak a ještě teda úplně poslední věc, kterou bych dneska udělal, tak je to, že bych si tady šel pro ten perníček, který tady určitě máme. Yes, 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 máme ho tady. A další teda budeme mít až za 2 hodiny, takže tak tento quest teda splníme až když tak někdy příště. No, ale já si tady myslím, že by toto už pro dnešek mohlo stačit. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě budu rád, když dáte like, pořípadě taky odběr, pokud ještě neodbíráte. Pokud by vás ještě něco zajímalo ohledně Titan z toho updateu, tak se můžete klidně zeptat dole v komentářích a já se vám samozřejmě pokusím odpovědět, bude-li to možné. Nebo se můžete připojit na můj Discord server, kde se můžete zeptat i ostatních lidí, co tady hrajou Beastworm a třeba vám poradí ještě líp než já. No, ale teda já vám mnohokrát děkuji za zhlédnutí. Ode mě to už teda bude pro dnešek opravdu vše. Já se vám loučím, no. A se s váma uvidím zase u nějakého dalšího videa, třeba tady z Beastworm Simulatoru. Takže zatím... Čau.